A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterého s velkou radostí vítám. Přijel ze Slovenska pan Richard Miller. Dobrý večer. Dobrý večer, Richard. To je kniha fotek, jsem vám donesl. Všetci si mysleli, že jsou to CDčka alebo platně. Ano, a to jsou fotografie. A to jsou fotky. Ale to jsou fotky, které jste vydělal, nebo které fotky jsem já dělal. No jo. To bylo jako blbé dát vyrobit si knihu z fotek vlastních. To... No tak to děkuju moc krát, to je krásný. Tak a tahle ta čokoládička, to je nějaká propagační čokoládička? Ano, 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 to je k turné, které momentálně chystáme. No ale to turné je zajímavý, protože jak jsem si všiml, tak to znamená. To je turné bez kapely, jenom s voice bandem. Tak. Což je dost těžký. Teda já jako nespěvák to nemůžu posoudit tak úplně, ale myslím si, že to je. Je. Že jo? Je to dost těžký, ale je to strašně krásný. Ale to se, jak si přearanžovali vaše písničky? Mnohé ty slávnější a mnohé méně, podle toho, jak se nám páčili. Aha. Ta skupina se volá Fragile a i oni tam budou mít nějaké sola. Aha. A... strašně velká práce je to a strašně dlouho to trvalo. Jak dlouho jste? Mesiace a mesiace, já nevím, ano. Jak dlouho? No, tak předpokládám půl roka minimálně. Jo, no, se to zkouší. Se to zkouší, se to píše, se to aranžuje. Je to strašně zložité. No a teďko to ale začne, ono je to velký turné, že jo? Dlouhý. No, 35. Koncertů. Pane, jo? No a dělal jste si na to nějakou kondiční přípravu taky? Původně jsem cel. A sešlo z toho, jo. Ale... No člověk to nestihne někdy. Ale někdy jsem si povedal několik měsíců, jsem si to tak rozdělil ten plán. Když jsem si hovoril, půl roka před koncert my přestanem fajčit. Ano. Půl roka by som mal začať chudnúť, teda hubnúť. Ano. No a zatiaľ sa mi to viac menej nepodarilo. Nic z toho nevyšlo zatím? Nič. Hezký byl, jak jste to prošel ještě. Nic. Vy máte kolem sebe profesionální tým, že jo? No, myslím si, že ano. A já teda, co vím z doslechu, tak důležitou postavou vašeho týmu je vaše paní, ne? No, jako myslím, ano. Z hlediska tým, toho osobního coachingu. Ano. Jste byl takovej hovornej do teďka, hele. A já už jsem se zeptal, jak když utne. No máte jiné otázky ještě. No ne, tak já myslím, že to je taky tím, že ona je v tom zdatná, vaše paní, že? Ne, no tak je to, ona robila roky manažerku zahraničí, no. To znamená, že... U špičkový firmy, u špičkový firmy, takže jako ona to má v krvi, no. Ona to vládá, ale ona má jednu... Už jsem pochopil, že nemám do toho vrtať. Ona totiž to, keď něco vymyslí, no. Tak ono je to vymyslené tak dokonale a navyše. Mm-hmm. Já s tím vůbec nesom oboznámený, ano. Že keď do toho začnem vrtať, tak vtedy je zlá. No. No. No ale proč do toho vrtáte tak? No už nebudem. Nebudete, ne? Nebudem. Ne, ale tak ono se to asi taky tak koncipuje, že to není vaše starost, což je správné. Ano, ano, no. Ano, ano. No ale i vy jako osobně, tak... Že ono je rozdíl, když je člověku míň a víc. Máte taky už trošku jiný přístup, nebo ne? Ale já musím mít jiný přístup. Jo. No, odtedy, čo mi obmedzili jakékoľvek, tak mám jiný přístup. No, ale přitom máte malý dítě, že jo? Ano, ano, to je výborné. No, to je krásné. No. To je výborné, to je skvělé. Asi roční, nebo jak je klistery? Zajtra bude mít rok a 7 měsíců. No, rok a 7 měsíců. No. No tak to je krásný. To je super, to je výborné. No. To strašně člověk tak jako pokreje a relaxuje, no. Lebo on je sice ďábel. Jo. To je člověk, který ráno, keď spustí svůj monolog, tak někdy dopovedá, jako nič si nemůžeme povedat so ženou.
Jo. Ale... Potom ale, to má? No, poženě, já jsem tichý. No jasné, já jsem tichý člověk, já to len, to je len můj imidž je taký, jaký je. Já jsem jen samotár, vyhledávám ticho, ale naozaj vážně to hovorím. Já to vím, já to vím. No, ale na druhou stranu, tak dobře, tak zase rodina je lepší než ticho, ne? Paní je tady? Ne. Není? Ne. Tak co, mluvte. Tak ano, no, tak pochopitelně. Člověk se má s kým pozovárať. Mně to připomíná ty procesy z 50. let. Člověk si má s kým popovídat, je rád, že není doma sám, že tam není ticho a sám. No tak ale mít takovýho chlapečka roka půl je radost. Je. No, paní, která se vám stará vlastně tady o tu organizaci vaší práce, to je taky radost. Ale musím na to vydělávat. Na ona co? Ona to zvládne dokonale, ale... No to je jasný, no. Musíte vydělat na to, aby ona to mohla zvládnout. Vládnout dokonale, no. No. Tak, no. No. Ale zase tím, že ona to zvládne, no tak je šance něco vydělat, no tak jinak to nejde, ne? To je pravda. No. To je pravda, to si zapíšem za uši. To... Dobře, no a dneska, když si chcete třeba Richarde udělat radost teda. Ano. Tak co, jak si uděláte? No, tak když se bralo do úvahy, že jsem donesl domov melon. Jo. Tak alebo po většině je ťažký, pan, no je, 10-15 kg. Já taky jednou nes melon, to je strašný. No, no. No, to je strašný. To se dělá jenom v období zamilovanosti, no. Já ho vez do Popradu ještě. No. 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 Kdy to bylo s tím melounem, to je nějak nedávno? Ale právě, že to je, my už jsme z toho urobili taký rituál, že večer, keď sa círka okolo 11. večer, keď sa podarí uspať Markus. A on chodí spát 11? Tak, círka. Aha. To on naznačí okolo tej 8. 9. naznačí také akože dvakrát si zívne. Mm-hmm. A my máme strašnú radosť, že dnes je vyčerpaný. Že už to na nej ide. A že bude dobre. No, lenže to je len čiste náznak. Iluze. A potom to zase ďalej rozbehne, včetne monológov, prejavov, automobilov, skákaní. Predpokladám, moji susedia ma milujú od určitého času. No a čo ste sa pýtali? No... Jako jak si uděláte tu radost, tím jsme začali, no. Ale tohle to, že s tím melounem jste to nedopověděl. No nic, no, takže tím že pádem mám udělal... na starosti, mám bohužel melon, lebo ten je tak strašně těžký, že... No ale vy máte každý večer v 11 hodin melon? Opravdu? Hej, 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 hej. I v zimě? To tam jsme ještě není. Tam jste ještě... A prosím vás, a předpokládám, vaše paní ráda melou. Ano, jo. Ano. Vy míň možná, ale zvyk jste si, ne? Tak zvyk jsem si, taky, no, tak... Sladká huba, voda sama, ale přece to nebude nosit, tak si taky dám. No, no, no. Jo. Čili vy máte takový melounový období teď. Ano, ano. Jo. Ono totiž o té 11. já už jsem šťastný, když ten melon přijde. Jo. Že to vůbec... je v pohodě. Jo. Ale... Ten samotný akt, ako vyberania toho melónu, váženia, platenia... No, a pak tá cesta. Oni to dajú do tej igelitky, no. A teraz to strašne reže... Že takhle, ja viete, nemáte tam nejaký? Ja tam niekdy mýval. Viete, čo nemám? Ja tam mýval niekdy izvičky úplne. Áno, áno, áno. Od nákupu. Proto jsem to přestal no, dělat. No, to řeže ty umělohmotný držadla. To je strašné. A kdyby člověk chtěl hrát na piano, tak ha, no. To je strašné. Já teda nehraju na piano, ale kdybych chtěl, tak kvůli blbý zelenině jsem odepsaný. Jasné. No, a takhle se devastujou chlapi a ještě se píše, že nechcem štětku. Mimo jiné. Co si o tom myslíte, o té štětce, teda, když jsme u toho? To je přece. Štětka, pokud není žena doma. A proč jste to říkal tak vysokým hlasem? No,
jste dělal, že jste někdo jiný, jako ne? Že to byl někdo z divá? Pokud žena není doma, tak štětka je dobrá. Jo? Jo. No tak ale, Markus, to je mladý pán. On jde spát v 11 a kolik vstává? No, stává najprv v noci, kdy po většině vyfasuje svou dávku mléka. Ano. Lebo večer, když ho začíná, my ho uspáváme v kočíku. Uh-huh. A vždycky mu dáme flašu a on něco z toho vypije a potom ju velmi efektným a krásným způsobem jako podá takto hore smerom, lebo tuší, že tam, že bude, tam bude asi otec alebo matka. Ano. No a potom ještě on se tak zvykne zobudit a potom se zvykne zobudit ráno okolo tej 6-7. Takhle brzo. No. Čili tohle pro vás. Já by radši si třeba být sám doma v klidu, ne? Já rád, no. Jo. Jako si tak rozjímat. Ano. Občas něco zakousnout. Ano. Pustit trošku telku. Trošku. Už tam sport třeba. Ano. Máme to těžký. Richard Miller! Lahostajné konce prstů, klopů jasný traver marš. Láska hlasno padla pod stůl a topánkou ju naberáš. Rozdělíme vkladné knížky, 50-50 treba hrať. Scenár káže hladět z výšky, no nenazerať do karát. Poznáte tu lacnú tému, milovat svoju vlastnú ženu. Poznáte tu tému, milovat svoju vlastnú ženu. Predstieraný pokoj v hlase, na stolik mier bez bitky. A predsa čosi je už pasé, moje staré vizitky. Poznáte tu lacnú tému, milovat svoju vlastnú ženu. Poznáte tu lacnú tému, milovat svoju vlastnú ženu. Klopů jasný traver marš. Láska hlas dopadla pod stůl a topánkou ju naberáš. Poznáte tu lacnú tému, milovat svoju vlastnú ženu. Nepatrí na dnešnú scénu, milovat svoju vlastnú ženu.
tě tu lacnú tému. Milovat svoju vlastnú ženu. Fragile. Je daleko lepší, když chlap dělá tohle, než aby vytíral nebo opravoval okna. Meloun.